really tough game. I think Kladno played a really good game for 60 minutes, so I'm really happy that we find a way to win. We had really good goaltending tonight, so, and I mean the point for us, it's really big and important. We are ready and set for the quarterfinal, so we're really happy. Já si myslím, že první třetina nebyla 1-2 z herního pohledu. Ve druhé byla Sparta lepší a měla víc dobrých střídání v útoční třetině. Ve třetí si to jakoby dlouho hlídali a málem jsme našli cestu, jak vyrovnat. Našli jsme cestu pouze, jak zdramatizovat zápas, ale kluci hráli do poslední chvilky a bylo to blízko. No.